Vjezd do areálu fakultní nemocnice Olomouc z Hněvotínské ulice se rozšíří. Stavební práce začnou v pondělí 8. července a budou trvat po dobu letních prázdnin. Cílem je zlepšení dopravní situace ve frekventovaném místě a zrychlení provozu vozidel vyjíždějících do nemocnice. Od 10. července proto řidiči musí počítat s dočasným uzavřením brány označené jako Hněvotínská 1. Současně se také zvýší počet parkovacích míst.